Hlásí se vám Špaček. Tedy školní parlament aktuálně. Váš nový textový i podcastový zpravodaj školního parlamentu. V jeho prvním podcastu vás zdraví Adam Řádek a Melanie Milníková. A čím se budeme zabývat? Nejprve se zamyslíme nad tím, k čemu slouží chodba a jak to souvisí s hraním stolního tenisu na naší škole. Pak se zastavíme u Halloweenu. Ten je u nás hodně populární a kromě procházky se strašidly v lesoparku se chystá také halloweenská převleková akce. A samozřejmě také soutěž, ve které má každý z nás možnost vyhrát nebo alespoň ukázat své výrobky. Nakonec se ještě na chvíli zastavíme ve školní jídelně a šatnách. Takže ještě jednou zdraví Špaček, školní parlament aktuálně. Vraťme se k chodbě u pingpongových stolů. Co se tam vlastně stalo, Adame? Několikrát se stalo, že když procházeli naši malí spolužáci po chodbě do tělocvičny, hráči pingpongu na ně neslušně pokřikovali a vyhrožovali jim. A chodba je od slova chodit, že? No právě. Takže prosíme všechny hráče, aby to respektovali a byli ke každému, kdo tudy prochází, ohleduplní. Ale co je hlavním tématem dnešního Špačka? No přece Halloween. Čeká nás o podzimních prázdninách. Už dnes, ale můžete začít vyrábět. Ano, těšíme se na vaše krásné vyřezávané dýně. A protože jsme vyhlásili letošní rok jako školní rok v kostce, můžete soutěžit také o nejkrásnější, nejlepší, zkrátka nejhrad z kostek. A jaké kostky máš na mysli? To nechám na fantazii každého z vás. Vy si jen musíte pamatovat, že soutěžní dýně a hrady z kostek můžete přinést do školy v pondělí 30. října od 7:30 do 8 hodin na respirium školy. Ano, výrobky předáte organizátorům paní učitelce Sjurové a Kavulokové ze školního parlamentu. Ty zajistí, aby výrobky získaly soutěžní číslo a vystaví ho na respiriu a v átriu. To, abychom si je mohli všichni prohlédnout, že? Nejen to. Všichni budete mít možnost hlasovat o nejhezčí dýni a nejhezčí hrad z kostek. A co se dále chystá? Pro žáky z prvního stupně kostek plné strašení naše slavná strašidelná procházka lesoparkem. A to bude kdy? V úterý 31. října. Děti dostaly domů letáčky a pokud se chtějí zúčastnit, musí se na strašidelnou procházku přihlásit. Jsem rád, že strašidílka v lesoparku a strašidelný program plný kostek jim připraví spolužáci z druhého stupně. A tak ukážou, že se ke svým mladším spolužákům umějí chovat i vstřícně. A to budou ty převleky? Ne. Úplně všichni se můžou vyřádit, když přijdou do školy v úterý ve strašidelných převlecích hned ráno. No, jak se na tebe dívám, Melo, ty ani kostým potřebovat nebudeš. A to bude taky toho 31. října? Ano. Jenom prosíme, abyste to nepřeháněli s příliš krvavými výjevy. A teď se přesuneme ke školní jídelně. Rozšířil se nám tam takový malý nešvar, že? Tak teď úplně nevím, co myslíš. No, někteří tam nosí různé věci, které v jídelně nemají co dělat. Myslíš ty pingpongové pálky? Nejen to, někteří žáci chodí do jídelny i po škole se sluchátky v uších. A co ti na tom vadí? No, je to nebezpečné. Takový člověk neslyší, co se děje kolem něho. Ještě nějaké bizarní věci, co se nosí do jídelny? Jo, třeba batohy, mobily. Takové věci mají být uloženy v šatně, ne? No mají. A právě proto jsou tam šatnáři, kteří mají naše věci hlídat. Aha, takže proto mají přednost na obědě. Jasně. Jeden jde na oběd, druhý hlídá v šatně. Pak se to vystřídá. A ještě jsme se na školním parlamentu dozvěděli o novince, která se týká úklidu.
Myslíš ten kbelík s hadrem ve školní kuchyňce? Měli bychom ostatním říct, o co jde. Když se něco ve třídě vylije, k setření nejsou ty zelené papírové ručníky. Ale právě ten kbelík s hadrem. Když se vám něco takového stane, stačí zajít do přízemí, požádat dozor, aby vás do kuchyňky pustil, půjčit si tyhle užitečné pomůcky a uklidit po sobě. No, a samozřejmě to zase vrátit. Tak to by byla poslední zpráva Špačka, školního parlamentu aktuálně. Loučí se s vámi Adam a Melanie. Naslyšenou u listopadového podcastu.